Uránia uvádí. Urania uvádí Kubík a Šroubík. Černokněžník. Ta matematika ale dokáže člověka potrápit. Kdybych tak věděl, co bude zítra v testu. Chystáš se na maškarní? Nemám na legraci čas. Koule, koule, řekni mi, co bude zítra v testu z matematiky? Šroubíku, koukej se učit, nebo to zítra bude hrůza. To vím, ale matematika to není moje silná stránka. Ty chceš vědět, co bude zítra v testu? Co jsi zač? Heniky, beniky, kliky B. Můžeš klidně doma spát. Učitelka bude mít angínu a příští hodina bude až za týden. Hurá! Kdybych znal budoucnost tak jako ty, tak už by mě nikdo nepřekvapil. No, Šroubíku, zítra to bude horor. Mlč, Kubíku. Zítra nebude nic, protože jsem se domluvil s černokněžníkem. S jakým černokněžníkem? S tím, co zná budoucnost. Budoucnost. Co se stane i co se nestane. Vezměte si koště. Říkal koště. Prý všechno a to neví, že místo koštěte je teď v každém domě vysavač. Nikde ho nevidím. Naštěstí jsme zadali jeho adresu do GPSky. Bez GPSky bychom sem nikdy netrefili. Buď máš koště s turbomotorem, nebo to jsou nějaké čáry máry. Přesně jak říkáš, jsou to čáry máry. A u černokněžníka na hradě je místo pro učně, kteří práhnou po tajemných vědách. Hokus pokus, čáry máry, pac! V této knihovně jsou všechny knihy světa. Tak z takového množství knih by se jeden mohl zbláznit. Bez obav, já se rád hnedka pustím do čtení. Hlavně si pamatujte, že této jediné knížky, knihy čar a kouzel, se za žádných okolností nesmíte dotknout. No. Jdeš čůrat? Či. Čáry a máry, hokus pokus, pac!
Enichy, beniky, kliky, bé. Teď ty. Nevím, jestli jsem připravený. Čáry, máry, kubík, vroubek, hokus, pokus, bác! Rychle nejde nic, chlapče. S magií stejně jako s ohněm nejsou žerty. Šlo mi to. Omlouvám se za bráchu, oni ho totiž koupali ve vařicí vodě. Ať popřemýšlí, protože jestli se nezmění, nic z toho nebude. Jsi na řadě. Eniky, beniky. Eniky, beniky, kliky, bé. Oh. Co ty tu děláš? V tuhle dobu už všechny děti hezky spí ve svých postýlkách. Tak by to mělo být, ale Šroubík musel jít čůrat a já ho teď nemůžu najít. Až do čurá, tak se vrátí. Moje kniha! Můj brácha Tohle jsem zakázal. neví, co dělá. Spí. Šroubíku. Posaď se, buja. No? Musíme na něho počkat. Poslouchat, co můžu a co ne, to teda ne, už toho vím hodně. Já toho moc nevím. Stará kára, šarivary, naše čáry, tralalalala. Šroubíku, po tvém čarování teď vůbec nikdo nenajde ani jednu knížku na svém místě. Máš pravdu, Kubíku, už to stačilo. Tralalala. No? Ha. Entliček, pentliček, zelený ptáčíček. Akiš, černá myš. Neviděli jste mého kocoura? Někde tady byl. Ale určitě ne dnes. On se určitě brzy vrátí. Toho kapesního kocoura nám nedaruje. Jedině, že... Či, či, či. Či, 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 či. Či, či. Či, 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 či. Vždyť černokněžník nám zakázal nahlížet do knihy čar a kouzel. Abrakadabra? Ne, to už tady bylo. Hokus pokus, to je odinut. Tady! Je to tak snadný. Dávej!
Eniky, beniky, kliky, bé, abr, fabr, domine. Podívej, co jsi způsobil. Já? Kubíku! Utíkej! Pomoc! Utíkej! Pomoc! Čáry máry, fuk! Vím, že jste ještě tady. Okamžitě vylezte. Vylezte! Pomoc! Abrakadabra, pác! Pomoc! He, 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 he. Utíkej! Abrakadabra, pryč! Ahoj, kluci, nepůjdete na kolo? Báro, kolo je dobrý nápad. Šroubíku, nezapomeň. Píšeš test a já válčím o 2 z přírodopisu. Kdybyste všechno nenechávali na poslední chvíli, měli byste čas i na kolo, i na učení. Papa! Pa, pa, pa.